je za trest? Za trest? Jseš tu taky za trest, ne? Ne. Prosím tě, nelži, donutili tě stejně jako mě. Ale to není pravda. Já jsem tady rád. S tebou. Co ti můj otec nevykládá? No, že už... Že už nejseš s Mirkem. Že... Ale já jsem s Mirkem. Já jsem s ním nikdy nebyla víc, chápeš to? Nikdy, Slávku. Ale jak to? Tebe mi je teď hrozně líto. Jsi fakt chudák, promiň. Cože? Tak to dělej do prdele.